neziskovky. Hezký večer, dnes je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky. Dneska si představíme organizaci 147 PS Galaxie. To je pionýrská skupina lidí z Prahy 3, která pořádá letní tábory, srazy pro děti a sportovní kroužky. Hlavním mluvčím organizace je pro dnešek hlavní vedoucí Jakub Naděje. Hezký večer. Dobrý večer. Pojďme pěkně od začátku. Proč se jmenujete právě 147 PS Galaxie? Tak tam jde hlavně o ten název Galaxie, to číslo, to nám bylo spíš přiděleno, ale Galaxie proto, že nás baví vesmír, hledíme ke hvězdám, zajímají nás různé vesmírné záhady, ale i další sci-fi témata, na život na jiných planetách a podobně. A za ty roky už jsme si to tak nějak zvnitřnili a to jsme my. Proč je tam to 147, to číslo? Vy jste říkala, že vám bylo přiřazeno. No já se musím přiznat, že neznám přesně ten proces, když vzniká nová skupina, protože já jsem na skupinu přišel už když fungovala. Vznikla před 40 lety. My vlastně příští rok, 2020, oslavíme 40 let existence skupiny. A nikdy jsem skupinu nezakládal, ani žádnou jinou další, takže vlastně nevím, jak ty čísla vznikají. Nejdřív začneme trošku ztěžka. Vy jste pionýrská skupina. To znamená, že každý, kdo zná pionýry, tak si představí režim před 89. rokem. Není to pro vás tak trošku stigma? Rozhodně ano. My jsme s tím bojovali, pořád s tím bojujeme. Například Praha 3, kde sídlíme, tak vždycky v září, začátkem září pořádá veletrh neziskovek, kde prezentují svoji činnost většina neziskovek na Praze 3. A my se toho účastníme. Často se stávalo, že za námi chodili lidi a ptali se, jestli jsme ty komunisti a třeba nám i nadávali. Naštěstí poslední dva roky už se to nestalo a už se to spíš přehouplo do té fáze, že se zajímají o to, co děláme, ne o to, kdo jsme. Každopádně v Pioníru je to velké téma, řeší se to a dá se říct, že jsou takové dvě frakce nebo dva názory, kdy jeden je s tím srozuměn a ten druhý naopak říká, že v těch 90. letech, když Pionýr vznikal jako obnovená samostatná organizace, tak měl změnit i jméno. Na Slovensku to udělali, tam se přejmenovali na Fénixe. U nás teda zvolili přístup opačný, zachovali se jméno Pionýr a pokračují s tím dál. Pojďme tedy vysvětlit, kdo je dneska v současné době Pionýr. Tak především je to člověk, kterého baví práce s dětmi a dělá ji ve svém volném čase a dělá ji rád a věnuje jí velkou část svého života. A když se podívám jenom na naší skupinu, tak to nejsou jenom tábory, to jsou i víkendy, to jsou i jednodenní akce, ale i oddílové schůzky a kromě toho každou takovouhle akci musí někdo připravit a vymyslet, vyrobit věci, sehnat materiál, všechno to dát dohromady. A jsou to hodiny a hodiny času a úsilí a potažmo i peněz, protože my z toho nic nemáme, naopak spíš do toho vkládáme naše finance. Ale pořád převládá to, že to děláme rádi a že když to ty děti baví a když vidíme, že se jim to líbí, tak to je skvělá odměna. Tak já bych to shrnula, že dnešní pionýr je tak trošku srdcař. Bez toho to nejde. Přesně tak. Pojďme k vaší organizaci, 147 PS Galaxie. Jak je členěná vaše organizace? Co všechno vlastně máte za oddíly? Takhle, u nás to funguje tím oddílovým způsobem. Jsou skupiny, které mají jenom jeden oddíl, skupina je zároveň ten oddíl. U nás je to trošku jinak, my jsme skupina a pod ní jsou čtyři oddíly. Máme teď v současné době čtyři, které se scházejí k pravidelným schůzkám v naší klubovně.
Ty oddíly jsou podle věku, rozdělené podle věku, tak, aby zhruba stejně staré děti byly spolu ve skupinkách, v oddílech. Pokrýváme vlastně, no, daří se nám pokrývat věk od první třídy až do deváté třídy. Máme i nejstarší oddíl. Potom, když děti skončí na základní škole, tak můžou pokračovat dál. Neznamená to, že končí na skupině, ale naopak my je rádi přivítáme mezi vedoucími. Stanou se z nich instruktoři, někdo to zná jako praktikant, a pokračují dál na druhé straně barikády, připravují pro ostatní hry a akce, soutěže a tak dále. Je zájem z řad deváťáků o to vlastně pokračovat ve vaší organizaci jako vedoucí? Je, rozhodně je. U nás to funguje tím způsobem, že častokrát děti jsou s námi už od první třídy, případně se přidají ve třetí, čtvrtý, pátý třídě a zažijou si spoustu táborů, dostanou se do kolektivu, vytvoří si partu mezi sebou a potom právě jako parta chtějí pokračovat dál a být i jako instruktoři. A pro ně to má i to kouzlo, že se potom dozvědí to podhoubí a zázemí skupiny, o kterém se mohli jenom domýšlet, když byli děti. Vy sám jste jezdil na tábory? Já jsem na skupině od první třídy. Takže vy jste sám si prošel celou těma rokama a pak jste nastoupil jako vedoucí. Přesně tak. Jaké je to pro vás nahlížet na organizaci z druhé strany? To se těžko hodnotí, protože já jsem od roku 2005 vlastně jako instruktor a potom jako vedoucí. Už je to dlouho. Nicméně pamatuju si, že ty první roky, to jsem byl u vytržení, protože najednou jsem poznal vedoucí z úplně jiné stránky, než jsem je znal. Zjistil jsem, jak ta skupina funguje. Mohl jsem si už jenom taková hloupost, jako držet meče a štíty, které používáme na táboře, a najednou jsem k něm měl přístup. Takže určitě to byla fascinace a ta vydržela až do teď. Děkuju. Pojďme zpátky k těm oddílům. Říkal jste, že máte 4 oddíly, že jsou věkově rozdělené. Jak organizačně probíhá? Jak často se scházejí děti v oddílech? Jasně. Schůzky se schází každý týden. Je to tak, že jeden den v týdnu je jenom jeden oddíl. Dřív, když jsem byl já malý, tak byly i 2 oddíly ve stejnou dobu. Máme víc místností v klubovně, ale nebylo to úplně ideální. Takže teď máme model jeden den, jeden oddíl, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, o pátek odpoledne nikdo zájem nemá, ani vedoucí, ani děti. Schází se ke 2hodinovým schůzkám. My máme ještě klubovnu blízko školy, takže přes podzim a zimu a část jara, tak chodíme na 1 hodinu schůzky do tělocvičny. Hrajem vybiku nejčastěji, to je prostě stálice mezi hrami, ale do toho samozřejmě zařazujeme i další hry, nejenom míčové. Vy v tělocvičně mimo jiné hrajete i hru s názvem Ringo, to jsem se dočetla na vašich webových stránkách, já vůbec nevím, o co se jedná. Ringo je to poměrně rychlá hra na postřeh. Hrají to 2 družstva proti sobě přes síť a hází se takovým gumovým kroužkem, který se může chytat pouze jednou rukou. To vede potom k zajímavým situacím, když jste třeba pravák a chytnete ho levou, tak ho musíte odhodit taky levou. Takže na nějakou koordinaci. Rozhodně. Já bez tý potom ten kroužek neodhodíte a ztratíte bod. Pojďme ještě k té činnosti vašich oddílů. To znamená, že se schází každý oddíl jednou týdně na 2 hodiny. 1 hodinu trávíte v tělocvičně. A co děláte tu 2. hodinu? Tu druhou jsme v klubovně. A v klubovně tam pak záleží na vedoucích i na dětech, čemu se budou věnovat. Protože u nás, a nejenom u nás, ale v celém Pioníru,
je jedno ze základních pravidel nebo ze základních přístupů to, že na programu se podílí i děti. A tomu vedoucí si samozřejmě připraví nějaký plán, existují celoroční plány, měsíční plány a tak dál, ale přizpůsobuje se to i přáním a požadavkům dětí, potažmo se přímo ten program schůzky domlouvá v koordinaci s dětmi. Činnosti, kterým se oddíly věnují, jsou opravdu různé, ať už to jsou rukodělné činnosti, nebo nějaké šifry, nebo deskové hry, zážitkové hry a podobně. Občas se stane, že oddíl jde na celé 2 hodiny na bowling, když jsou to ty starší. Takže kreativitě a iniciativě se meze nekladou. Děkuju za vysvětlení. První část pořadu je u konce. V druhé části se budeme bavit například o klubu K, anebo o letním táboře, na který vždycky tahle parta vyjíždí. Tak zůstaňte s námi, posloucháte pořad Neziskovky. Neziskovky. Posloucháte Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska se mnou ve studiu sedí pan Jakub Naděje, to je hlavní vedoucí organizace 147 PS Galaxie, pionýrská skupina lidí z Prahy 3, která pořádá letní tábory, srazy pro děti a sportovní kroužky. Pojďme se teďka, já vás ještě jednou zdravím ve studiu. Dobrý večer. Pojďme se teďka pobavit o vašich akcích. Vy máte jednodenní akce v rámci klubu K. Co vlastně děláte v rámci těchto akcí? Klubka je poměrně nová záležitost. My jsme s tím začali někdy, teď abych nekecal, 3 roky zpátky zhruba. A vzniklo to z popudu vedoucích jako volnočasový klub. Jsou to jednodenní akce, ale vznikají ad hoc. Není k ním žádný roční časový plán. Nemáme stanovené, kdy kterou akci provedeme, spíše to podle momentální nálady vedoucích, podle časových možností nebo podle počasí. A tady na klubu K se nijak neomezujeme. Co nás napadne, co nás zajímá, co bychom chtěli s dětmi udělat, tak to zorganizujeme. V zimě jsme byli bruslit, a v létě jsme byli ve středověkém městečku Ostrá. Vzali jsme děti na bowling, byli jsme na několika hradech, na lezecké stěně. Už toho bylo hodně, ale jde o to, že strávíme jeden den s dětmi, zablbneme si, vyzkoušíme si i něco nového, co zajímá nás jako vedoucí a předáme to dětem. Super, děkuju. Kromě toho, že pořádáte jednodenní akce v rámci klubu K, tak máte také příměstský tábor, který se koná vždycky v srpnu. Už víte, kde letos bude probíhat a co budete dělat? Příměstský tábor už má pevné datum. Bude po letním táboře v druhé polovině srpna. Letošní motivace jsou vědecké pokusy. A v minulosti to bylo hledání dračího vejce, pomáhali jsme kouzelníkovi a podobně, tak letos jsme obrátili list a jedeme trošku po jiné notě, vědecké pokusy. A princip je ale každý rok stejný. Ráno se sejdeme v klubovně a vyrazíme na nějaký výlet a večer se zase vrátíme do klubovny a děti spí doma. To je princip příměstského tábora. Výlety vám asi úplně neřeknu, protože je pořád připravujeme a zároveň nechceme odhalit. Je to trošku tajemství. My to neradi říkáme dopředu i rodičům, aby byli všichni překvapení a aby rodiče nevyzradili tajemství dětem. To celkem chápu.
Vy samozřejmě také máte 3týdenní letní tábor, kam vyrážíte s dětmi každý rok. Letošní kapacitu máte naplněnou, což je úžasný. Můžete mi prozradit, kde letos budete trávit ty 3 týdny a aspoň nějaký rámcový program? Určitě vám pár věcí říct můžu. Letošní rok máme kapacitu naplněnou, máme 92 dětí. A to je věc, která se nestala už hodně, hodně dlouho. A to jsou, já vám s dovolením skočím do řeči, to jsou děti jenom z Prahy 3, ze Žižkova? Ne, to ne. To jsou jednak naše děti z oddílů, ale i z celé Prahy, potažmo i z jiných měst z republiky. Všechny naše akce jsou otevřené pro všechny děti. Ať už to jsou víkendové akce, oddíly nebo letní tábor. Na letošek máme tedy 92 dětí. A my jezdíme do základny poblíž Znojma. Není to základna jako na čistou louku, nestavíme si stany a nekopeme latríny, už je to všechno připravené, máme dřevěné chatičky, zděnou budovu s kuchyní a jídelnou, máme tam dokonce i elektřinu a splachovací záchody. Pro pražské děti ideální? No, rozhodně. Pro pražské vedoucí taky. Ne, v tomhle jsme trošku zhýčkaní, ale naopak nám to zase umožňuje soustředit se na jiné věci. A když si děti nemusí vařit, když děti nemusí vařit sami, tak nám to dává prostor naopak věnovat se víc hrám, být víc v lese, luštit záhady, řešit rébusy a podobně. Jaké je téma letošního tábora? Téma je každý rok stejné. Je to cestování časem. My totiž máme stroj času. A stroj času využíváme k cestám do minulosti. Co se bude na táboře dít, nikdy nevíme dopředu. Děti přijedou na tábor a netuší, co se na ně chystá. Takže to vám neřeknu, co se letos chystá. Škoda. Nicméně vám můžu říct, že určitě budeme cestovat do minulosti. My jsme v minulých letech navštívili jsme Řím, viděli jsme vraždu Julia Cezara například, byli jsme u Amazonek, byli jsme ve starověkém Řecku, v Egyptě, byli jsme ale i v modernějších dějinách, v Anglii, v paragánské výcvikové základně a cestujeme křížem krážem historií i světem. I v Americe jsme byli u Indiánů, i u Inků, u Májů a podobně. Skvělý, děkuju. Jaký je vlastně takový denní harmonogram na takovém táboře? My máme před táborem připravený rámcový plán. Každý den je jiný. My se věnujeme hodně sportu. Náš tábor je hodně pohybový. Nicméně ani děti, které na tom nejsou pohybově úplně dobře, tak nejsou vyloučeny z našeho tábora. Připravujeme i aktivity, kde se uplatní. Promiňte, že vám opět skáču do řeči, co znamená, že nejsou pohybově úplně na tom dobře? To znamená třeba že se nevěnují sportu. Jezdí s námi děti, které dělají sport aktivně a závodně a pak s námi jezdí děti, které nerady chytají míč. Ale i tyhle děti mají na táboře spoustu aktivit, kterým se mohou věnovat. Ať už to jsou rukodělky nebo v lese další věci. Pojďme zpátky k tomu harmonogramu, já jsem vám skočila do řeči. My máme na táboře tradiční dny, které proběhnou každý rok. Dvě univerziády, to jsou čistě sportovní dny, kde soutěží děti něco jako malá olympiáda v sportech nebo soutěžích na jednotlivce. Skok do výšky, skok do dálky, hod diskem, oštěpem a podobně. Naproti tomu to vyvažujeme Kalogagátý, což je umělecký den, kde děti mají nějaký svůj umělecký projekt, pokaždé je to jiné. Chodíme na koupaliště, když se zadaří a je počasí, tak dvakrát za tábor.
když je horší počasí, tak třeba jenom jednou. Máme potom motivované dny. To jsou dny, kdy si na něco hrajeme, ale není to přesun v čase. Měli jsme den fantasy, měli jsme Ninja Factor, Takeshiho hrad a podobně. Bludiště. Super, děkuju. Další část našeho pořadu je u konce. V další části, v té poslední, se budeme bavit o penězích, protože tahle skupina lidí je výjimečná v tom, že všechno, co dělá, tak dělá zadarmo. Tak poslouchejte s námi. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Dneska se mnou ve studiu sedí hlavní vedoucí Jakub Naděje. Ten přišel z organizace 147 PS Galaxie. To je skupina lidí z Prahy, která pořádá letní tábory, srazy pro děti a sportovní kroužky. Ještě jednou a naposledy hezký večer. Dobrý večer. Tak, vy jste skupina lidí, která pořádá opravdu nepřeberné množství pro děti. A jedna z vašich vzácností je to, že to děláte zadarmo. A peníze je právě to, o čem se teďka budeme bavit. Mm-hmm. Kolik vlastně třeba stojí takový letní tábor pro jednoho dítěte na 3 týdny? Jak těžké vlastně ufinancovat všechny ty vaše aktivity, když to vlastně děláte zadarmo? Mm-hmm. Náš letní tábor stojí 6,5 tisíce. A my jsme... Bez dotací by to bylo hodně těžké. Neříkám, že jsme na nich existenčně závislí, ale bylo by to bez nich opravdu hodně těžké. My dostáváme dotace od magistrátu hlavního města a od městské části Praha 3. Ministerstvo nám také přispívá, ale to přispívá až zpětně. Po táboře. Před táborem nám dávají magistrát a Praha 3. Díky tady těm dotacím jsme schopni držet cenu takhle nízko. Já když jsem porovnával náš tábor, cenu našeho tábora s jinými, tak to pořád vychází ještě levně v té menší nebo spodní polovině. Nemůžeme se srovnávat s koňskými tábory, golfovými tábory a podobně, tam je ta cena někde jinde. Ale i v rámci té naší kategorie, tak jsme na tom pořád dobře. Mně přijde 6,5 tisíce za 3 týdny dětského tábora, super cena. Tak to rád slyším. Já teda úplně nevím, jak se pohybují ty ceny, to bych hala, ale přijde mi to jako hodně slušná cena. Vy jako dobrovolníci, vy jako vedoucí, si za to neberete vůbec žádnou nějakou finanční kompenzaci, odměnu? Přesně tak. To je základním stavebním kamenem v Pioníru jako v celé organizaci. Dobrovolnická činnost. Celá naše organizace stojí na dobrovolnících a principem je, že z toho nic nemáme. Naopak do toho často vkládáme svoje finance. Jak je možné, že do toho vkládáte svoje finance, když dostáváte peníze od magistrátu, od města a ještě od ministerstva? No, protože i s dotacemi občas máme větší nápady, než jsme schopni pokrýt. A protože naši vedoucí jsou nadšenci a chtějí realizovat svoje nápady, tak do toho hold sem tam někdy někdo něco vloží. A nepomohlo by vám třeba, kdybyste uspořádali třeba nějakou sbírku, nebo kdyby vám lidé mohli přispívat na vaši činnost, protože takhle vlastně funguje princip neziskovek, že se lidé skládají na činnosti různých neziskových organizací. A my dostáváme občas finanční dary od různých firem. Není to pravidlem a není to pravidelně, ale takové dary nám rozhodně pomáhají. Takže kdyby vám posluchač, který vás teďka poslouchá, chtěl přispět, tak jak by to mohl udělat? Nejlepší způsob je nejdřív nás kontaktovat, abychom se domluvili na dalším postupu, protože
ačkoliv si toho velmi vážíme, tak to není úplně jednoduché. A jsou tam určité kroky, které musíme splnit, aby vše proběhlo tak, jak má, aby vše bylo čisté a legální. Webové stránky nebo kontakty, kde na vás lidé se ženou? Náš web je velmi jednoduchý, www.147.cz. A tam už si mohou zájemci dohledat kontakty na mě přímo nebo na kohokoliv jiného. Tak vám přeju, aby se vám někdo určitě díky dnešnímu pořadu ozval a nějakou tu kačku vám přispěl, protože je škoda, že to děláte nejen zadarmo, ale ještě do toho vkládáte často své finance, když vlastně by vám lidé mohli pomoct vám k organizaci vašich táborů a vašich aktivit. Pane Naděje, já vám moc krát děkuju, že jste přijal dnešní pozvání do neziskovek. Moje poslední otázka dnešního večera je, jestli je něco, na co jsem se zapomněla zeptat a co byste chtěl vzkázat? Já bych snad chtěl vzkázat jenom to, že nezatracujte pionýry. Není pionýr jako pionýr. Já myslím, že to byla krásná závěrečná tečka za dnešním pořadem. Ještě vám řeknu, co vás čeká příští týden. Představíme si projekt Hledá se parťák pro baby a dědu. Ten pomáhá osamělým seniorům nacházet mezi svými vrstevníky nové přátelé. Kdo s nápadem přišel, se dozvíte už příští pondělí 13. května v pořadu Neziskovky. Teď už ale děkuju za pozvání. Děkuju, že jste přijal pozvání do našeho pořadu. Děkuju za pozvání. Doufám, že jste tu dneska nebyl naposled. A přejeme vám krásnou dobrou noc. Dobrou noc. Neziskovky.